Ahoj děti, podíváme se na stranu 4, plný obdelník, cvičení 1. Přečteme si zadání. Použij do počítadlo, spočítej a napiš. Použij do počítadlo, to se řekne jak? Do počítadlo je jako jí pásek, taková číselná osa a jak pak ji Matýsek bude používat. Tak, má tady příklad. Čtyři babky rovná se tři babky a něco. A několik babek, nevíme. Takže čtyři babky na dopočítadle ukazuje na čtyřku. Potom si vzal jednotkový pásek, který je dlouhý, tři dílky, jako tři babky, a chtěl to dopočítat do těch čtyřech, ty čtyři, do těch čtyřech babek. A tam jsem už mu vešel jenom pásek, který je dlouhý jeden dílek. Aha! Takže my se na to podíváme. Čtyři babky rovná se tři babky, a kolik ještě chybí do těch čtyřech? Tři, trojkový pásek, potom tam vložil pásek s jedničkou, který je dlouhý jeden dílek, takže do čtyř chybí jenom jedna. Tři babky a jedna babka rovná se čtyři babky. Fajn, druhý, to je s bedlama. Matýsek říká, že má čtyři bedly, dvě nám ukazuje a my máme ještě do čtyřech dopočítat. Výborně, tak si vedeme do počítadlo. Matýsek nám říká, že má čtyři bedly. Tak, už jsem to označil. Dvě bedly nám ukazuje a teďka máme dopočítat do čtyřech. Co se mi tam vejde? Hmm, to je málo. Tohle mě tam padne přesně. Ještě dvě. Takže jdeme zpátky. Čtyři rovná se dvě, a ještě si vezmu tušku a dvě. Tak, jdeme na ty babky po druhé. Matýsek říká, že má čtyři babky, jednu nám ukazuje a říká: A dopočítejte, kolik jich je ještě. Tak si zase veme do počítadla. Matýsek říká 4, ukazuje nám jednu. A kolik ještě chybí do 4? Dvě je málo. 3, ano, 1 a 3 rovná se 4. Tak se vrátíme zpět a tady tu trojku dopíšeme. Výborně. Čtyři rovná se 1 a 3. A ještě jednou bedli. Matýsek říká, já mám tři bedly. Dvě vám ukazuju. A kolik jich ještě neukazuju? Kolik jich ještě máme dopočítat? Takže dopočítadlo. Tentokrát říká, že má jenom tři. Dvě nám ukázal a říká, kolik jich ještě schovávám. No, sem se mi nevejde nic jiného než jedna. Tak. Tři rovná se dvě a jedna. S tím dopočítadlem to je zajímavé. Naučíte se to používat? Já si myslím, že ano. Tak hodně štěstí.